Tak jestli by vám to nevadilo, tak já bych se tady ke kuku na chviličku připojil. Já toho ještě nemám dost. Má výdrž, co? No, člověče. Má výdrž. Prosím, tak zahrajte, než se rozespíváme, tak trošku, že byste zahrali tohleto, co 92. To jste ještě nehráli, ne? Jak jsem byl ve sprši, jak jsem to neslyšel. Teda než, takže tady ještě já bych jenom s dovolením tady přivítal ještě další členy kapely, jsem prostě rád, Pojďte kluci, pojďte. Že si udělali taky čas, ano, děkujeme. Tak si to naleďte. Nástroje potřebuju, že? Mikrofony jsou připraveny. Tady je mikrofon, tady je... A ženy jsou krásné a mantily sváteční šaty, oči jako 2 stupny a zmoudřil jsem stranou obytí a jsem jak ta srdastina a kdo chce, ať mi závidí, já si dal skrnici vína. Žítě je nevidá, život je vníká, nechce mě příjemně snít. Na sílu popítit, poslouchat slavíky, zpívat se sněhá. Zase takový s těma akustickýma kytarama. Je to dobrý, Karle, neboj se toho, je to dobrý. Tak, když to říct, já byste... U mě je to dobrý. U mě dobrý, tak jo, dobře. Začnu.
životě, jako když jsme tu kapelu před 2 rokama dávali dohromady po práci, jsem netušil, že budeme mít moderátora. Krajča. To tak když Já ho slyšel jenom v rádiu. Teď mi to tady moderuje. A co, jsi spokojený aspoň trošku? Jo, ty. Já jsem tady taky Ty jsi z Marzu, nebo že? Ne, musíme Ríšovi poděkovat, že ten systém, co on vymyslel, ten Krištof Kep, je to dobrý, že jo? Nebejt jeho, tak nás byste nikdy neviděli. Výborně na to jdeš, výborně. Já to dotáhnu daleko, jako já vím. Máte našlápnuto, kluci. A rozlučme sa Pojď vy! S Bohem galánečko a rozlučme sa pánu. Kyselé vínečko, podala stěť mám. Kyselé vínečko, podala stěť mám. Až bylo kyselé, a přeca som sa až bylo kyselé, a přeca som sa ešte žil sa stydí, co jsem všechno stroj. Ještě žil zastydí, co jsem všechno stroj. A před sebou daj, a přes krouce nás má, víc to částí ale zpívá. To díky líbá a stát. Na chvíle čestnostníků a vlastně ze zvyku, ze snažné zbytečně krát.